Čau Jiří, ty jo, super. Už tady máš kafe. Já tady pocházím již Kanzesbergeru, tady si ti ho i zamíjím, prosím, trošku. Co to vůbec nevadí, ale kafe je super, ty jo. My tu si tě pijeme u nás, takže vystoupí celá rodina, ty jo. Co to máš? Ty jo, výborný, hele. No, Alvaro Enrique, podchlazený. Já jí chci koupit tátovi svým, aby jsem dočet. To je super, jsou bohutké punty. Ale žádný slovo na nic. To jsou punty. No počkej. Ty chceš, že... Jak to myslíš, to jsou punty? Jakože to je dobře napsaný, jako je výborný překlad. Jako, fakt jako tam... Hele, ten chlap má koule. Ten má koule. Prostě sebeironický. Úžasný vypravěč. Žádný vykecávání. To narážíš na co? Ale ruku na srdce, Jiří, ruku na srdce. Chci říct, že moje pohledky jsou ale přiznej si jednu věc, to je poslední knížka, to je marketingový tak. To jste jasně s nakladatelem si řekli, jsme na vlně, dostáváme ceny, tyjo, tak budeme prodávat. Starý povídky, jenom tři nový. Ale já to chápu. Ten výbor se vyjde. Já jsem všechny ty povídky znal, kromě těch tří a novek, ty jsi pro mě byly novou, ale hle, ty nemáš pointy, ty máš otevřený konce vůbec, jako tam to vypadá, že máš rozepsaný jako román a pak jako nemáš koule na to, abys ho dopsal, no tak na, to uděláš jako povídku, to mi připomíná tomu Murakami, no, to je to samé. Počkej, tak ta povídka nemusí pojít, ale to Raymonda Carvera nikdy není. Leče. Přečti. No. Tady operu tady s nějakým latínem. Tepoutýho a tady Amerikého. To je to. To je autor. Tak se podívej tady. Sla cenu taky. Tady na ten román. Jsi si koupil ve Ústru Blanku. Či David Záfranský. To je román. To seš jako říct, že David Záfranský umí napsat román. A David Janžák neumí napsat román. Že Návrat Krále Šumavy není román. Pořádně. Počít. Jiří. Přímě, to myslím si na to nějaké věcí. Jsou to taky neprávníky, takový prostě samý dialog, samý... Prostě kde máš nějaký perspektivy vypravěřské, kde máš nějaký experiment? To už se nedá psát. Experiment, já jsem experimentoval v těch prvních dvou knížkách, jak jedný jsem kritika. Teď konečně jsem napsal něco, co má začátek, prostředek, konec. Stejně mě nenominovali na nic, mě to je jedno, já tam kašlu, jo, na jedné ceny, ale bylo fajn, jako, to je jiná liga. A ty píšeš něco novýho, nějaký román, nebo ty romány můj psát, když tak se ptám, jestli píšeš nějaký román. O čem to bude? Na něčem já. Jo. Co ty? Román. Ale já už musím asi. Jo, dobrý, hele, jo, v pohodě. Budeme to povolit. Tak zase za měsíc, možná půl. Měsíc, čau.